Dobrý den. Pane? Ano? Nejste vy náhodou obchodník s těma lidskýma těma vlastnostma? Ano. Jo? Co byste potřeboval? No já nemám rozum. Rozum. Co potřeboval? Víte rozum? Rozum. Já bych možná jeden takový rozum měl. Máte rozum. Ale nebude to zadarmo. Peníze mám? Peníze máte. To je dobře. Tak za tisícovku třeba. No, to akorát. No? Já... Když se mi všichni smějou, že ten rozum nemám. To možná dalo zařídit. To taky není ono. Já nemám číst. Já jsem ten litr dělej. Tak mám rozum teda. Děkuju. Naschle. Naschledanou. Tak.